Obchodníci nejen v České republice se potýkají s poklesem zájmu zákazníků. Co si myslíte, že by se mělo dělat pro to, aby se do obchodu vrátili? No, co budeme dělat my? My budeme přinášet inovace, nové produkty, které budou odpovídat na to, co vlastně lidi chtějí. My budeme se snažit přicházet s inovacemi, které budou odpovídat na potřeby spotřebitelů. Takže například v letošním roce teďka nově uvádíme řadu poctivých uzenin, která má v sobě vysoký podíl masa. To je věc, kterou prostě lidi hodnotí. Když jdou nakupovat uzeninu, tak chtějí vidět, jaký je tam podíl toho masa. Takže my jsme uvedli řadu, kde je toho masa hodně, nad 90% v podstatě všech 6 produktů. A zároveň tu informaci o tom, kolik je tam toho masa, dáváme na přední stranu obalu, což je relativně revoluční věc. Ale v podstatě to je to, co lidé chtějí. Oni chtějí vidět hned, kolik je tam toho masa, aby se mohli kvalitně rozhodnout. Takže to je jedna z věcí, kterou my budeme dělat. A zároveň možná další věc, která odpovídá na potřeby lidí, nebo odpovídá na ty potřeby lidí, je to, že my budeme přicházet s produkty, které jsou výrazně české, které v podstatě, kde můžeme garantovat původ toho masa, kde můžeme v podstatě rozehrát takovou tu českou notu, českou českost. Takže to je to, co my plánujeme v rámci tohoto. A máte pocit, že právě tyhle regionální potraviny jsou určitým hitem poslední doby, že to je to, co Češi chtějí, že se o to zajímají? No, já se nebavím o regionálních produktech, protože my jsme přece jenom prostě jako lídr na trhu uzenin a ta regionalita má určitý limity, jak z hlediska popularity, tak i z hlediska zdrojů, protože přece jenom ten region je relativně malá věc, takže tady my se bavíme o České republice, o garanci českého původu. My se nebavíme o tom, že bychom jako garantovali příklad, že je to maso je z Pelhřimova nebo tak něco. Jasně, já jsem myslela tu národní linku, jestli Češi chtějí české potraviny třeba víc než dřív. Určitě. Je to spojený v podstatě i s nějakým bezpečím a důvěrou v tu potravinu, protože přeci jenom už ten fakt, když dovážíte nějaký produkt, já nevím, 10 000 km přes půl zeměkoule, ono to projde nějakým řetězcem a podobně, tak už to jenom vzbuzuje v podstatě v lidech nějaký otazníky o té kvalitě. Když to mají z Čech, tak vědí, že prostě v rámci té České republiky ta logistika je mnohem jednodušší. A zároveň je tam určitá důvěra, protože když se na to podíváte, tak nebyly nějaký velký skandály z hlediska českých potravin. Většinou to byly problémy, které přicházely z ostatních zemí kolem nás. Takže tam je v podstatě, řekněme, ta důvěra a možná i nějaký jako pocit, že dávám v podstatě peníze, potažmo práci svým spoluobčanům. To je možný. Co považujete za největší úkol letošního roku pro celý obor nebo přímo pro Kostelecké uzeniny? Největší úkol, těch úkolů je hodně, ale já možná zmíním jeden, který trošku tady rezonuje s tím, co tady zaznívalo v rámci Retail Summitu, a to je spolupráce mezi producentem a obchodníkem. My se budeme snažit, a už jsou první vlaštovky, já teďka nemůžu tady konkrétně říkat co, ale v podstatě to, abychom na tvorbě těch inovací, které nám pomůžou nastartovat ten růst těch kategorií, aby jsme dělali společně, aby to nebylo o tom, že marketing nebo že ten výrobce bude něco někde půl roku nebo rok vyvíjet a pak s ním přijde s zákazníkem a řekne mu, tak tady to, já mu řeknu, my to nechcem. Ta cesta je podle mě o nějakém dialogu a spolupráci a o raném konzultaci těch věcí, tak aby v podstatě tam mohly být ty věci z hlediska zákazníka, který zná velice dobře producent a zároveň ten maloobchodník ví potom, jakým způsobem to prodat. Takže v ten moment, kdy propojíme tyhle ty dva světy v úvozovkách a nastolíme jakýsi partnerství při vývoji těch inovací, tak to si myslím, že by velice prospělo tomu, aby ty inovace nastartovaly ten růst. Takže to je náš úkol. A kdybyste měl mluvit o celém oboru, co je úkolem potravinářství, uzenářství v České republice? Úkolem? Si myslím, že letošní rok by měl být v duchu kvality. Přinášet kvalitní produkty, které lidi zajímají, které lidi chtějí, které budou jíst s radostí. A to si myslím, že to by měl být náš cíl, přinášet kvalitní věci, kvalitu.